Jednociferná, dvojciferná a trojciferná čísla. Strana 28, cvičení 2. Přečteme si zadání. Z nabízených čísel vytvořte příklady tak, aby byly výpočty správné. Tak já si to cvičení ještě nejdříve prohlédnu. Takže tady jsou ty výpočty nedoplněné, ale je zde napsáno, kolika ciferné to číslo má být. Takže jednociferné plus dvojciferné rovná se dvojciferné. A tady je ještě jednou sčítání. Jednociferné plus jednociferné rovná se dvojciferné. A tady je nabídka, z které budu vybírat. Takže od čeho začnu? Tady vidím pouze dvě dvojciferná čísla, tady jsou taky. Takže asi od těch začnu. Takže když bych dal ta dvojciferná čísla takto, tak to je nesmysl protože já k 29 nemůžu dát žádné číslo, abych dostal menší číslo. Tak takhle to asi nepůjde. Tohle už vypadá lépe. Součet je vždycky to největší číslo v příkladu. Výsledek toho sčítání. Takže ke kterému číslu přidám 20, abych dostal 29? No samozřejmě k 9. 9 plus 20 rovná se 29. To vypadá dobře. Tak, ale tady jsou tři jednociferná čísla, součet dvou jednociferných čísel. No když něco sečtu, tak to je největší číslo. Ten součet musí být největší číslo. Takže pět. No a teďka, no teď mám vlastně dvě možnosti. Buď to bude 2 plus 3, anebo to bude 3 plus 2. Oboje to jsou jednociferná čísla, já je mohu zaměnit a ten výsledek se nezmění. Uvidíme, nechám to takhle. Tak, podíváme se do druhých dvou řádků CD. Trojciferné minus dvojciferné rovná se dvojciferné, dvojciferné minus jednociferné rovná se dvojciferné. Tak od čeho začnu tady? No asi je tady jediné trojciferné číslo a tady je stovka. Jeden, dva, tři cifry, to je trojciferné číslo. A teďka z těchto čísel, Mám vybrat dvě dvojciferná čísla, aby to byla pravda. Mínus 20 rovná se 80, ale ono by to mohlo být i takhle. Minus 80 rovná se 20. Oboje je dobře. Vypadá to, uvidíme. No a teďka tady máme dvojciferné minus jednociferné rovná se dvojciferné. Takže jednociferné bude tady. A které z těchto čísel je o 6 zmenšeno a dostane se to druhé číslo? No, určitě ne takhle, ale je to takto. 70 minus 6 rovná se 64. Je to správně? Všechno svítí zeleně, a to ještě jsme přišli na to, že tady a tady máme dvě možnosti. Je to také zelené? Vidíte to? Máte dvě možnosti řešení u B a C. Doufám, že na to nezapomenete a až to budete řešit sami, že si na to vzpomenete.